Tí tato huvototu stanice Jinkčančovice Čančovice přivítej známé Šotouše Vláčka Šadam, šotouš Adam, Tigr Pavzí 2, Jakub Šášinka, Mate tramvaj CZ a tramvajový svět proto, že už přijíždí do České Třebové, kde přestoupí na vlak do stanice Praha Dejvice, kde nastoupí do autobusu směr Geodheho a budou šotit ve stanici Praha Bubeneč a točit historické video. Tudut, vážení mostci, stanice, zastávka, kterou nesnáším, prosím, nastavte si budít na Duben nebo prázdniny, protože vláčka Adam a tramvajový svět budou šotit po Praze a točit historické video ve stanici Praha Bubeneč. Tudut, konec hlášení.